Vezmem to. It was like freedom. I've got wow. The gem speaks. Okay. Mám to. Čus, já jsem Šovrejka, dneska jsem Šovrejko z Minecraftu a dneska tady máme poslední pokračování na Enderman Heists mapu, což je v podstatě taková ta mapa, ve který momentálně tady máme teda vykrádat nějaký safey od mafiánský rodiny Endermanů. A dneska je to tady, my jsme se poslední tři videjka, co jsem momentálně natáčel z té mapy, tak jsme tady v podstatě se na tu finální část jenom připravovali. Získávali jsme tady nějaký mapy, získávali jsme tady plány celého toho patra, zároveň i plány toho sejfu a jak se do něj máme dostat. A v podstatě naším teda úkolem je to, že musíme teda získat od rodiny Endermanů, nebo od Endermanovské familie, tak musíme získat jedno takovou věc, a to konkrétně takový obří diamant, nebo gem, oni to říkali gem, že jo. Jak oni to už ani jmenovali, už ani v podstatě nevím, ale nicméně určitě za chviličku to tady zazní. Nicméně se na to hodně zvědavej, protože ty kráso, tato mapa je opravdu zajímavá. Jako nečekal jsem, že s tou kladou 4 díly a je to fakt super, že v podstatě máme takovýhle 4 díly z toho. No a nicméně dneska se do toho vrhneme, jsem hodně zvědavej, jak to bude vypadat v podstatě, jak budeme krát ten diamant. Třeba to hodně zvědavej, jako máme se rozhodně na co těšit lidi, takže pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by bylo třeba řekněme 800 likeů jako vždycky, bylo by to vážně paráda a já jsem se, že se do toho můžeme jít vrhnout, jdeme se do toho dát, jdeme do poslední fáze, jdeme na to, takže jo, begin heist. Zase odjedem. Klasika. Tak, jedeme. Tak, dimension. I'm ready. Tell me the details, Speaks. All right. We're entering via the north wing. We'll want to gain access to the south wing and find the code to the basement. From there, we'll enter the vault and collect the ghost eye gem. Sounds simple enough. Huh? It always does. Let's get started. You should be able to sneak past the guards and enter the mansion through the garage. On it. Okay, takže musíme se teda proplížit a dostat se teda do garáže, nebo skrz garáž. Máme teda ukrást Ghost Eye Gem, což je teda ten diamant, nebo takhle, budu říkat diamant, tady máme dimension, location and dimension, objective steal the Ghost Eye Gem, background, blablabla, jasný, to si číst nemusíme. Tak, musíme se teda dostat nějak dovnitř, takže můžeme se tam dostat tady tudy, jenom si teda musíme počkat, až teda ten Enderman nějak odejde, protože takhle nás ještě furt neustále uvidí, takže až on půjde tudy, tak půjdeme. Zkusím jít možná dál, až bude tady teďko. Nice, jdeme. Tychle, proběhni to. Teďko on nás může vidět. Počkej si, on se zastaví a jdeme. Tak, paráda, jsme. Okay, rychle, tudy, pojď. Tak, skrz garáž, dobré. Jsme v garáži, teď si musíme dát pozor, tady je další cápek. Tady tudy se nikam nedostaneme. Jak oni tady chodějí? Tady máme dalšího cápka, ok, to si musím dát pozor. Jo, on tam chodí, jo, takhle tam chodí, jasně. Takže to můžu tady tudy krásně obejít. A dobrý den, tak, jsme tady, paráda. Tady tudy se teda můžeme dostat nahoru. Nice, pojď tudy. A jdeme dál. Tady tudy jsem se dostal přes tohle cápka, super. No, teď se musím podle mě dostat nahoru, hej. Ty kráso, těch tam je ještě k tomu nějaký bonus, ty kráso. Dělají se legraci. Je, má mě viděl. Je. On mě viděl. Dobrý, ale jsem tady, takže cajk, jo, musím zase znovu tady tudy. Takže, vlez nahoru, dobré. Tak, jsem tady zpátky. Můžu dál, dobrý, počkej si. Tak, projdi to. I reached the south wing entrance. There is some serious security on this thing. There's a gate and behind that are two keycard readers. Ok, teďka jsem to tady bohužel střihnul, protože já jsem tady kejchnul, tak aby se to tam neměli, pedy, jak tam řubu jak magor. Nicméně, máme se teda dostat nahoru, tam máme získat teda nějakou kartu, kterou se můžeme dostat přes tady tohleto a pak ještě přes tu další, takže potřebujeme dvě karty prej. Takže to bylo docela zajímavý, jdeme teda nahoru. Wow, zajímavý obraz tady máte, hoši. Jejda.
Doufám, že mě ne... Je, on tam je vzadu další cápek. Ty kráso, musí tady fakt chodit, ty kráso? Dobrý, nej tam. Něco tady? Karta tam není. Tady máme další kartu. Nebo další to. Bot. Vážně další cápek, ty kráso, to je hrozný. Hey. Ale no tak, nikdy jsi mě neviděl, nikdy seš otočenej, ty degeši. Co to je? Prostě, hej, boha. Tak, pojďme tudy. Pomalu, pomalu, nikdo mě nevidí. Dobrý, takže půjdeme tudy. Teď si to otevřem, otevřem. Hey. Tady tudy se jen tak nedostane, já budu potřebovat... Hey. Bože. Já budu muset jít tamtou šachtou, si myslím. Bohužel to tak budu asi muset udělat, hej. Kámo, no tak. Říkejte, že mě uvidíte opět totálně všude. Dobroš. Tady dokonce i čestka, ok, green key, takže se můžeme dostat tamhle. Co tady, tady se můžu dostat kam? Vylez tak. Kámo, kam až to jdu? Kam jsem se to dostal do háje? Jo. Dobrý, neviděl mě. Už jsem se bál, už jsem se lekl. Hele, mám tady dokonce tu koupelnu. Ojojojojojojoj. Collectible mám, paráda. Ale no tak. Vážně zase až dolů. Ty mě štvou, oni prostě chtějí, abych se naštval. OK. Cajku, počkej si. Tam ten náš odejde, tak půjdeme dál, jo. Už tam jsou dva. Hej! Ježišmarja, no tak kámo, a díky, jak mě můžou vidět, když prostě tě oni mě vůbec nevidějí. Možná bych se teda měl asi takhle plížit, jo, tak se asi budem teď dá plížit a... Bude to v cajku snad, hele, šup. Hej! Odemknul jsem si to aspoň, jo, kvůli tomu, že jsem teda odebral asi shift, tak... Dělají jako, že mě teda viděli, no, tak nevadí. Tak, teďko shiftem teda projdeme až sem. A já věřím, že... No. Ježíš má, vyšel další cápek. Jak jsem asi měl vědět, že tam ten cápek bude, boha? Kdybych měl aspoň nějaký skener, díky čemu, kterýmu bych jako věděl, že tam třeba někdo mu dá něčko půjde, tak by to bylo vážně superový, ale... Juiky. Dobrý, dostal jsem se... Nedostal jsem se dál, prostě ne, já se nedostanu dál. Tady to je opravdu těžký už jako, a já vím, že jsem říkal v minulých videjkách, že tahle mapa je čím dál tím víc a víc těžší. Takže osobně nedivte se mi, že to občas nedám. Jak je to možný? Dobrý, procházím tady jen tak tak lidi, jo, pozor. Čestka, green card. OK. Mám zelenou kartu, paráda. Jenom potřebuji ještě najít tu druhou, no. To bude hodně těžký. No dobrý, tak ty jsi mě našel, tak to jako jsem rád, že jsi mě našel, super jako. Jenom teda nevím. Jo, potřebuji teda dvě karty, zelenou a modrou. Předpokládám, že ta modrá bude tady dole. Nebo aspoň já si to teda myslím, takže jdeme to rovnou tady teda zkusit najít. Půjdeme teda za tím cápkem, nebo... Půjdeme sem. OK. On se zastavil, tak půjdeme schválně za ním. Podle mě to bude někde tady, ty krásy si myslím, uvidíme. Hey. Dalšího cápka, jak mě mohl vidět, jak tam nikdo není! Hej kámo, co to je prostě, občas je to docela buglí, no, abych se přiznal, jako. Občas dost přemýšlím nad tím, jako, že WTF, jo, co se sakra děje. Vidíte, tady prostě jo, tam už teda jako někdo byl, no, paráda. Tam byla nějaká security místnost. Tady dokonce další nějaká místnost, no, tady ale teda nic, to jsou místnosti na schovávačky, podle mě. Tady teďko půjde procházet cápek. Tak pojď. Počme, no, nadhera, tady já to proběhnu, tak běž kámo, no běž, je,
Tenhle ten mě viděl, já jsem si pár říkal, že kdo mě tam sakra viděl. Hej! Ano tak, potřebuji se dostat dál, hoši. What the? To je prostě úplně... Bože. Úplně tohle totálně nechápu, no dobře, hele, jsme teda tady. Teď by tady teda neměl nikdo být, takže počkej, rychle vezu do security a... Hej! OK, takže do security ne. Tam je cápek. To jsem nevěděl, že tam je teda cápek, dobře, takže vím, že tam teda nemám lézt. Tak, teďko tady by měl být jeden. Takže si musím dát pozor. No, je tam. Dobrý, šel pryč. Jak mě nevidí? A vypadá to tak, lidi, že evidentně jde teda všechno asi nahoře, takže jdeme na to, kašleme na to, prostě budeme na... Jdeme nahoru a... prostě asi ta další karta bude podle mě teda taky nahoře, aspoň to teda na to vypadá, jo? Můžeš mi jaskavě vysvětlit, jak mě můžeš vidět přes zeď? Kdo jako tohoto vymýšlel občas, to mi fakt jako... Uchází, jako totálně nevím. Hele, ta karta jedna byla teda tamhle, takže jedna ta druhá karta musí být někde na druhé straně. Takže musíme to teda zkusit najít. Já teda půjdu tady tímhle tím teda zase. A budu doufat, že to tady teda najdem, jo. Šup, paráda. Tady by měl být teda ten cápek, ale... Dobrý, já půjdu tudy. Jo, tady máme teda tu koupelnu. To se mi se podařilo. Kámo, pojď. Dostaň se tam. Dobrý, dostali jsme se dál. Collectible. Snad se tohle neotočí. Pokud se otočí, tak jsme v řiti. Pojď. Pojď, kámo. Pojď. Dostaneme se sem. Ještě sem. Zavři za sebou. Bedna. Yes! Mám tu druhou! Yes! A co teď? Co teď mám dělat? Hej, musím si otevřít nějak tady tohleto. Jak si to mám otevřít? South Wing. Jak si máme otevřít tady tohoto část? Hej, tady někde ta security roomka? Je to tady, že jo? Hej! Tak jdi už ale. Jsi taky to úplně pomalej jak svejn, to je hrozný. Tady je někde security room, že jo? Takže tam bychom evidentně si měli vypnout asi zámek. A... Mělo by to fungovat, podle mě. Hej. To mě fakt už deptá, hej ty krásno, to je... Hej. Hruza. Schválně. Hej. Ne! On tam u toho je, boha. On tam ten cápek u toho je, takže počkej, já v podstatě teďko mě stačí, když já tam teda zajdu. Zmáčknu to tam, podle mě. A... Jdeme dál, ale uvidíme, jak to teďko bude teďko pokračovat, jo? Prosím, ať se teďko tady náhodou neobjeví další. No, tam, že jo, cápek, dobrý, neviděl mě. Yes, dali jsme to, takže paráda. Tak, teďko si musím vám dát pozor, aby mě neviděl, hele. A? Rovnou se to otevřelo. Jsme dál. The basement access is in the back of the counting room to the left of where you just came in. But in order to get into the basement, you're gonna need to grab the master key card, which is stored in a safe out in the lounge by the pool. To open a master key card safe, you're gonna need a four-digit code, which, just like at the construction site, is split up across the place. That is a lot of steps. Boha můj. So first, we need to find those four digits. Check the Ender's bedrooms. That's the most likely place. Sounds like a plan. Jo, takže mám teda teďko najít čtyři čísla, abych dostal kód. Čtyři čísla, které jsou teda v nějakých endermeních těch, ne posterích, ok, už jsme venku, endermeních, já se dokážu vyjádřit, hej, ložnicích. Takže to bude celkem zajímavý, musíme teda se tam nějak teda dostat, tady máme dalšího cápka, který se sem nekouká, takže paráda. Jo, tady to teda není, takže jdeme dál. Musím teda vůbec najít celkově. Možná bychom měli jít asi nahoru, já vůbec osobně nevím, jestli to má být tady dole nebo někde jinde. OK, tady už máme teda postele, takže podle mě tady to teďko bude, hej. Že on se musí otočit, otoč se, sakra! Otoč se, dobrý. Tady to číslo někde?
Není tam vůbec nic, ty krásno, mám tady jaká jenom takovouhle krásnou vanu, hej, a to je všechno. Takže počkáme, až ten cápek projde a my půjdeme dál, jo? Hele, vidíte, už prošel. My můžeme jít dál. Okej, okay, tam jsem nechtěl. Tak tam si to zavřem. Co tady? Ok, tady máme collectible. Ale to je teda tak maximálně všechno, no, takže půjdeme nahoru asi. Ježišmarja! No tady, no ne, tam je taky další cápek, hej, tak počkej, kam teda máme teďko jít? To mi jako vysvětlete jako lidi, já osobně teďko jsem docela ztracenej. Hej, zavři to! Tak, cajk. Já jsem teďko docela ztracenej, jako abych se přiznal. Hej. To fakt není možný už. Tak, pojď tudy. Tady taky nic, jo. No tak já půjdu prostě tady nahoru, no. Jednoduše. Čus. Kat, tady mi to nedovolí. To je východ v podstatě. Co tady? Asi nic, co? Půjdeme asi zpátky, no. Jako vůbec nevím teď totálně, dečko, kam mám jít, no. A Feral, já dokážu, prostě jsem se dostal zpátky a já půjdu momentálně asi nahoru. Hey. Evidentně asi nahoru nepůjdu. Ale jo, dobrý, spavnul jsem se zpátky tady, za což já jsem teda hrozně rád, protože předtím mi to spavnulo furt na jednom místě. A permanentně mi tam furt někdo chytal, protože... boha. Protože to bylo prostě retardovaný, totálně dementní safe spot, fakt že jo. Tak, počkej, půjdeme nahoru, dobré. Tady tenhle ten teda zmizel, okej. Tam jeden takhle čeká. Tak to uděláme. To je nejvíc na prd, já vůbec nevím, kudy mám ani jít, ani kam mám jít, to je prostě totálně nejvíc na prd, já jako nevím. Mohli mi dát nějakou teda jako... nějakou cestu, kterou bych teda jako měl tady jako jít, ale... tady není prostě nic, jo. There are a couple hidden compartments in this place. You might want to look for a switch or a button that'll open them up. I have a feeling the Enders might have hidden parts of the code in them. Search for hidden compartments? What the fuck? Jsou nějaký tajný... OK, button. Ještě něco? Ne. Hele, počkej, tady máme tady něco. Note máme první. Digit. It's a six. Jo, takže my v podstatě teda tyhle ty čísla, který my teda hledáme právě proto, oni se teda budou, sorry, oni se teda nacházejí v takových tajných schránkách, jo. Hey. To je docela zajímavý, jako abych se přiznal, takže paráda. Aspoň teda víme, kde to teda máme hledat, jo, ale teď jenom sehnat všechny ty tajné schránky, to ještě bude jako záhul, abych se přiznal, protože když vás tady permanentně někdo prostě furt jako takhle vidí, tohle to fakt jako dá hodně zabrat, věřte tomu, jako to bude hodně velký masakr. No, už mi zase vidíš, boha! Vypadni odtamtud, hej. Tady teda nic. Dobre, jdeme zpátky sem. Tady musím teda projít, no. On se hned otočí, že jo, jasně. Bože můj, ta mapa je fakt hrozně těžká. A nebo spíš blbě udělaná, že prostě nemůžete se ani pohnout, víte to? Kdo sakra tohoto udělá, že vám tady dám safe spot? A automaticky vás prostě bude furt ten Enderman vidět, jak já to nechápu, jo. To fakt nechápu. Teď doufám, že mě ten Enderman tady neuvidí, jestli jo, tak je to pěkně teda trapný. No, samozřejmě uvidí. Hej, prostě, proč si myslím, že mě neuvidí, ty kráso? To není možný, hej. Teď tady samozřejmě neproběhnu, no, ti už ale. Ti? Vypadni odsuď. No. Tady, já se potřebuji dostat do té dveří, já se tam nedostanu. Já se tam na féra prostě nedostanu, já nevím, jak to mám udělat. Sem se můžu dostat, takže aspoň tohle je dobrá věc, díky bohu za to. Kdyby takovýhle věci udělal i v jiných místnostech, tak by to bylo daleko jednodušší, ale prostě tohle jinak nejde.
Teď se můžeme dostat tudy. A co dál? Tamhle další Enderman. Bude tady nějaký button? Třeba ne. Tady teda není nic. Počkám si, až teda ten Enderman montáně tam tuž odejde, aby mě teda neviděl. Protože on, no, tam, tamhle, teď mám tady dalšího, hej. Že počkám si, až tamhle on teda půjde zpátky. Dobroš. Tak, teď můžeme projít dál. Zavři za sebou. Jo, tady můžu projít teda, projít někam dál. Something seems off about this painting. Look at you, Mr. Art Critic. That's not what I mean. Yes. Mám další note. Second digit is a 7. 7. Lucky number 7. I see the game you're playing, Enders. Dobrý, takže máme teda dva noty. Pocud půjdeme tudy teda. Ty krása, to by mě zajímalo, kam se teďko dostaneme. Toto to vypadá docela zajímavě dlouhý, hej. Potřebujeme ještě poslední dvě tlačítka, no tlačítka, poslední dvě čísla. Tak doufám, že to teďko dostanem. Tady máme Endermana zrovna, ok. Projdi tudy. Tohleto je zajímavý, dobře. What the? Ale no tak. Pojď tudy, ne. On tam je další, tam tady, takže já musím projít opravdu tudy, jo. Dobrý, dostal jsem se dál, hej. Aha, já jsem čekal, že ten button k něčemu dobrý, bohužel evidentně není. Ta, čestka, lidi, čestka. Potřebuji, aby on se tam teda zastavil, nebo běž někam jinam, kámo. Stojíš ve výhledu, pola. Běž tam na to místo. Ale už tam jde. Pojď. Další note, yes. The fourth digit is a 5. Ještě potřebuji jeden. Poslední potřebujem. No, až budu mít tady tohoto, tak můžeme se dostat dál, tyjo. No, boha. Tyhle, kde je? Ty, kde to můžeme najít, to by mě zajímalo, počkej, schválně. Tak ne, nedostanu se tam dál, boha. Bože můj. Hej. A dík, mě nevidíš! Co je to za logiku? Opravdu lidi na ta mapa, yes, mám další note, poslední. Půjdeme sem. Lidi. Perfect. I'll head down there now and get the master key card. OK, poslední kartu teďko jdeme teda sehnat. Master key card, která by měla otevřít úplně totálně všechno. Zároveň ten safe asi podle mě. Nicméně, lidi, chtěl bych tady říct, že tohle je fakt retardovaný, jak mě prostě tady prostě normálně ty endermeni prostě vidí úplně přes všechno. A dost mě to teda vytáčí, abych se přiznal, teda jako... Hej! Fakt je to... Hrozně retardovaný. Hrozně retardovaný. Tak, tady si musím teda dát pozor na tady tohle jednoho, který tady teda čumí z okna, ale... Spíš teda kouká i na mě. Ne! My jsme zase tady zpátky, děláš si ze mě legraci, kámo, prostě to tady nesnáším na tu zónu, ale dobrý. Pojď tudy. A... Projdi, prosím tě, ať se můžu dostat dál. Díky. Tak, dostanu se sem. A kam mám teda montánečko jít? Mám teda montáně k tomu... By the pool, někde jakože tady asi něco? Vypadá to na to teda, nebo já nevím. Počkám si, ještě jeden ten Enderman projde, protože nechci být chycený. No, jako třeba teďko, úplně totálně neznámým Endermanem, hej. Který se sem vůbec třeba nekouká, hej. Dobrý. Pojď, dobrý. Kam se to sakra dostal teďko, vůbec nevím. Dej, hej. Ale, tam můžem zadat ten kód, kámo. Už vím, kam to mám zadat. Můžu si musím počkat teďko, ty kráso, musím si počkat jakou dobu, protože ten Enderman teďko teď bude chodit jakou dobu. Hey! To je fakt jako paráda, no. Pojď. Jo! Počkej, takže mám to otevřený. A... Zkus to. Yes! I have the master key card. We're almost there. No, all we have to do is get down to the basement and open a vault. And how do I get there? Well, the counting room's full of Enders. No way you're getting through there to the basement.
But if you go past the library, you can enter the holding cells, and a vent down there should lead directly to the basement door. On my way. Okay, head to the holding cells on the south end of the mansion. Jaj. No. To bude jako zajímavý, lidi. To bude hodně, ale hodně těžký. Protože musíme se rychle dostat prostě odsuť. Takže pojď zmizni. Ne, nedostane mi to zpátky, prosím. Dostane mi to zpátky, boha. Dobrý, pojď. Ale no tak. Prosím, musíme to nějak rychle dát, a to nechcete jí prostě dělat. Jak by se to mělo hrát, hej? No, jako prostě musíte sneaky peeky, to na to mě moc extra nebaví a nejradši prostě běhám všude jak magor. Tak dělej ale! Furt se vždycky zastaví, to je hrozný. Šup! Neproběhnu to, wow, úžasný, až teď to můžu proběhnout, protože už teď nekouká mým směrem. Dobraž, teď to já tady prošiftu, teda, já to prošiftu, aby se neřeklo. A musíme se teda dostat kam? Huh? Jak to, že mě vidíš i ty? Demente, co ty tam čumíš prostě spoza rohu, úplně totálně z dálky, ty krásu. Wow! A nebo mám jít sem? Huh? To je fakt retardovaný, já to nestáším, tu mapu. Pojď, jsem to sakra začal točit! Pojď mi v pohodě, v klidu, nikam nespěchej, kámo. Daj si zavřít dveře, aby tě nikdo nemohl vidět a jdeme tady dál. Jsme teďko tady, takže dej bych měl teda checkpoint a rovnou to vyzkoušíme, jo? Skláně. Paráda. Mám tady checkpoint, dobrý, takže už můžeme v klidu tady teďko jít dál. Tak, teď se teda musíme dostat do knihovny nějaký. Což bude docela zajímavý, vůbec nevím, kde tu knihovnu jako mám hledat. Mám nějaký ty pračky, ty kráso, tak jsou tady krásně kolem mě obejdem. Ne! Ale... On už to obešel za tu dobu. No, teďko ale kam lidi? Já myslím, že budeme muset jít někam tady, jo. Mám takový blbej dojem. Huh? Že nevím, jak se tam teda máme jako dostat, no. Pojď, okej, okay, tamhle. Zkusím, schválně, pojď tudy, jo. Let's hope I don't end the night in here. Objective used ventilač, okej, okay, použijeme ventilačku, jasně. A, okej, okay, jdeme tudy. Takže použil jsem teda ventilačku a jdeme teda dál. To by mě teda mělo dostat prej do basementu, neboli do sklepení. A v tom sklepení by tam teda měl být už teda ten safe, protože jsem to hodně zvědavý. Hele, pojď. Collectible a jdeme dolů. Nice. All right, and the security is fairly minimal down here, but keep an eye out. I see the gem. Je to tady, lidi. Okay, now if all goes according to plan, we'll be able to easily open up the vault and grab it. Okay, let's see here. The tumbler is connected to slot A, which hooks in on rod F, and if we follow that to... okay, the vault controls are behind the door on the left. According to the plans, this door is set to automatically open once a day at 3 a.m., which should be just about now. Use the controls back there to open up the vault. Okay, takže, máme tady teda... Jo. Open the vault with the code square, single, circle, triangle. Jo, takže my musíme teda najít nějaký teda přesný kód, evidentně asi. Taky ne? Tak to bude teda první, ten poslední, dobře. And there we go. Wow, lidi, tak tohle to hodně hustý, to já si vyskrýnu, ty kráso. Nebo... Pak si to vystřihnu asi z videjka, ale vezmeme to! Wow. OK, mám to! Quickly get out of there and let's repay our debt to Rattlebones. There's an escape door on the other side of the room. I can't believe we just stole the Ender's ghost eye gem. Rattle, you're not Rattlebones. What'd you do to him? Speaks. Hey, hands off me! No. Big mistake. It's the Ender's, John. They know. Hey, quiet. Uh oh. Našeho cápka unesli do háje. Is gonna cook you up real nice. To není moc dobrý. What does that mean? Hey,
Hey, what does that mean? I'm talking here. No, I don't like the ride in the truck. Hey, that's not nice. Speaks? Speaks! Oni ho unesli do háje, to není moc dobrý. Tak až teďko jsme to teda ukončili. Schválně. Co teď? What do they mean, cook him up? The Enderond. The Enderman family restaurant. That's where they took Speaks. I can't just leave him. We've been partners for far too long. I don't have time to prepare. I have to dive in head first. Don't worry, Speaks. I'm coming for you. Aha. Počkej, takže to jako tím nekončí, že jsme tady ukradli ten diamant, tak jakože tím to teda nekončí, jo. Evidentně teda ještě půjdeme pro toho našeho parťáka, jak na to koukám. Teď dokonce koukám, že máme teda konečně náš barák vidět, protože ten, to jsme minule tady moc jako procházet nemohli. To je docela zajímavý. Předtím mi to teda jako nešlo, abych se přiznal. Ale, ok lidi, napište mi do komentářů, pokud byste chtěli teda ještě poslední díl, ve kterém teda evidentně asi už opravdu půjdeme do posledního heistu, kde teda půjdeme zachránit našeho kámoše, který ho nám teda bohužel unesli. A jo, my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého teda posledního pokračování, fakt už posledního, doufám. A bylo to opravdu zajímavý. Dobrý. My se uvidíme někdy příště lidi, a zatím se mějte, tak jo, čus.